Společenské centrum Trutnovska pro kulturu a volný čas neboli UFO se konečně dočkalo svého slavnostního otevření. Dnes 24. září se jako první umělci představí herci Jaroslav Dušek, Pierre Lachaise a soubor D. Kaláš. Stavba společenského centra skýtá 7000 metrů čtverečných a stála téměř 481 milionů korun. 190 milionů získalo město Trutnov z Evropské unie. Autorem scénické části budovy je nedávno zesnulý scénograf a architekt Miroslav Melena. Jehož rukopis nese mimo jiné Pražské divadlo Archa, Městské divadlo v Brně, Českobudějovická bazilika či Loutková divadla ve Slovinské Lublani a Chorvatském Zábřehu. Název UFO vzdává hold jednomu z nejvýznamnějších trutnovských rodáků UFO Hornovi, jenž v 19. století působil v oblasti kultury a politiky. V pátek 24. září při slavnostní premiéře se kolem 19. hodiny scházeli návštěvníci divadla v předsálí. Dámy obdržely rudou růži a pánové lahodné víno, to vše s logem divadla UFO. Vychutnejte si i vy malou ukázku ze slavnostního otevření. Jaroslav Dušek nejen provázel celým večerem, ale především přítomné bavil svou vynikající improvizací. Jaké pocity měl ředitel Libor Kasík po skončení programu? Tak jsem šťastný, že to dopadlo. Samozřejmě jsem sledoval každý pohyb. Samozřejmě jsem tam viděl nějaké drobnosti, ale myslím si, že celkový dojem splnil přesně to, co jsme chtěli. Bylo to takové povznášející andělské zahájení a věřím, že nám přinese do budoucích sezon a let hodně zdaru. Co všechno může toto kulturní centrum UFO nabídnout nejen vlastně trutnovským občanům? Samozřejmě nejen trutnovským občanům, to pevně věřím, že sem budou jezdit i lidé z širokého okolí. Nabídnout může spoustu věcí, skutečně je to, neříkám ani multifunkční, ale polifunkční centrum, protože jak vidíte zde, ty sedačky elevace, které tady jsou na dnešní uspořádání divadelní, tak tady vůbec nemusí být. Dají se jaksi rozebrat, odvést na pohyblivé stoly a vznikne tady volný prostor i tím, že se vlastně ty stěny, které vidíte okolo, odvezou a vlastně zevnitř je vidět ven, zvenčí dovnitř. Ten prostor bude úplně otevřený a zase v něm se dají stavit další věci, jako například aréna. Když bych měl mluvit o počtech, tak to divadelní uspořádání je zhruba pro 360 lidí, aréna je pro více než 500 lidí, pak máme samozřejmě uspořádání plesové, které je rovněž pro 500 lidí, uspořádání koncert, které podle toho k stání nebo k sezení je pro 600 až 800 lidí. A samozřejmě ten prostor je uspůsoben i pro kongresy, pro větší firemní akce, kdy vlastně máme zde místa pro tlumočníky, které jsme využili i dnes vlastně, protože tady byla řada hostů ze zahraničí a takže vlastně bylo simultánně tlumočeno, takže mohou to využívat firmy i vlastně pro větší mezinárodní akce. Dámy a pánové, hrdost, radost a vděčnost
Tato slova a spousty dalších, především děkovných, pronesl i předseda Senátu parlamentu České republiky Přemysl Sobotka. Tak dnes musím říct, že jsem se mýlil. Není to mimozemšťan. Je to osvícený starosta. Pane Sobotko, vy jste při svém úvodním slavnostním proslovu zmínil, že Trutnovákům závidíte. Přibližte našim divákům vaši závist. Je to docela jednoduché. Oni všechny vesnice a obce a města všechna kvetou. Podle mého pohledu jezdím po republice a Trutnov je město, kde jsem opakovaně. Vždycky tu něco chybělo. A starosta toto dokázal společně se zastupitelstvem a dokázal něco unikátního. Samozřejmě vypadá to jako z jiného světa, jako mimozemšťanský projekt, ale je potřeba závidět Trutnovákům, že v takovémhle krásném městě mají konečně ten doplněk, to znamená tu kulturní prostoru, kde může být od divadla, koncerty, všechno. A myslím si, že různá jiná větší města budou Trutnovákům závidět. Nejen pro trutnovské občany je divadlo určeno. Jak na něj tedy pohlíží starosta našeho města? Z toho, co jsem zatím viděl, tak si myslím, že to je velmi pěkný. Já jsem rád, že v Trutnově něco takového vzniklo, protože to je samozřejmě nabídka kulturních společenských akcí pro občany našeho města. Do toho Trutnova to patří, takže jenom dobře, že to tady je a líbí se mi to. Co byste tomuto velkému kulturnímu stánku popřál? Hodně dobrých pořadů, vždycky plný sál a aby ekonomika tady fungovala, aby se to maximálně snažili žít, dělat s vyrovnaným rozpočtem a nezatěžovat město. Jak se vám dnešní slavnostní večer líbil? Byl moc hezký a vidět ty akrobatické výkony. Jako hluboce jsem se skláněl a samozřejmě i ta písnička, která tam zazněla, tak ta měla svoje kouzlo intelektuální a byl jsem za to moc rád. Mystická. Do místnosti vstoupila místní mystička. Jak se panu Duškovi v nově otevřeném UFU vystupovalo? Tak jako se vždycky vystupuje poprvé, to znamená, že ty věci jsou lehce nervózní, že jo, něco se tak jakoby odehrává, ty přesně nevíte, jak to bude. Navíc, že jo, to bylo sestaveno, to pásmo z několika různých záležitostí, ale my jsme některý viděli tady poprvé, ty kolegy jsme viděli, jsme to vlastně předtím neměli možnost shlídnout, takže mě to třeba bavilo, co dělali oni, to bylo úžasný tady na závěr. Takže divákem jsem se stal velice vděčným tohoto prvního večera. A jak na vás působí celé toto centrum? To víte, co na tohle to vždycky říct, jako já ty věci vždycky tak vstřebávám postupně a pomalu, jo, takže vidím, že ta věc je velkolepá, že skýtá asi různé možnosti a to všechno ukáže prostě ta praxe, že jo. Já přeju tady tomu prostoru, aby ho našli diváci, aby trutnovští do něj rádi chodili, aby je to bavilo, aby tady byl dobrý program, aby prostě to lidi přitáhlo a aby ten prostor postupně se zaplňoval tím duchem radosti. Kterou vy kulturu osobně máte nejraději? Tak já se přiznám, že mám nejraději hudbu. Byla dlouhá léta i mimou profesí. Myslím si, že to je žánr umělecký, který vlastně nejvíc dokáže zapůsobit na člověka nejintenzivněji, ale mám rád samozřejmě i divadlo a mám rád i výtvarné umění a myslím si, že úžasné je, když se tyhle ty všechny věci dají spojit a to si myslím, že náš prostor právě umožňuje.